Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího pokračování našich zasněžených toulek přírodou. Dnešním cílem bude spojit se s fotografkou. A budeme začínat rovnou tam, kde jsme naposledy končili, to znamená u strýčka Horala. Tak. Uvidíme, jak se nám dnes povede propojit veškeré možné uzlíky. On mi nikdo neolajkoval mojí velkou pěst. Jsem zhrozen. Tak. Bereme quest a jdeme dál. Tak, objednávky pro Sama, doručení fotografie pro fotografku. Oh, fotografka. Doufám, že oproti robotičce tam nebude mít už sviště, ale uvidíme. Tak, doručit fotografii, jasně, beru 15 kilo. Není to trochu moc fotografií? Nej. Silverhand, podpůrné rukavice, gravitační rukavice. Strašně mě mrzí, že v těch zemních oblastech jsou ty gravitační rukavice fakt problémový, protože nevydrží. Oni prostě zmrznou. Jo, dnes na zádech. Nasadit si rukavice. Jdeme. Vyrážíš, no to sypiš. Tak. Naše velká chvíle nastala, jenom se jukne, jestli nemá ještě nějakou donášku do... Ne, nemají. Fajn. A jdeme. Tak, zpátky do zimy. Nahodit naší bílou uniformu. Bílá je fakt pěkná, to se musí nechat. A nasedáme... na naši lanovku. Tak. Jedem! Jo, tamhle někdo postavil most. To není vůbec špatný ten most, když na tím přemýšlím. Tamhle někdo postavil deštník. Proč někdo postavil deštník tamhle? OK. Nebudu kritizovat, sám jsem občas postavil něco někde, kde jsem neměl. A ono něco svítí. Ne. Hrozně se mi líbí, jak se takhle dají nádherně přeskočit ty... ta oblast bývíček. My jsme měli... A už jsme skoro v horském uzlovém městě. Tak tamhle máme verlipku. I se zoubky. Jam. Nevím, či je to motorka, ale vůbec mi to nevadí. Slyšíte to? Já mám fakt pocit, že z té budovy bylo něco slyšet. Jo. Bez na všeho pípí to není ono, ale neboj se. Deadman sliboval, že brzo budeme mít pípí svátky už. Jo. Tak, fotografka má být někde tamhle tím směrem. Tak uvidíme, jak to půjde. Už jsem se lekl, že tu máme prázdnou ceduli. Pak by to chtělo naše pípí, jo, hlavně kort. Jako prostě my máme schopnost odřezávat pupeční šňůry, ale tak je to moje silnice, sakra. Jak road closed? No. Budeme se pak někdy dostavit. Au. Jenom juknem, je to tamhle. Horský uzlový město neřeším. Dneska se potřebujeme co nejrychleji napojit, spojit, propojit. A tak podobně. Nákladní kontejnery začaly, boty Bridges, úroveň 3. Cože, moje boty jsou poškozený. No to ne. Ale dobrý, zatím jenom kontejner.
Nevadí. Jedno. Okay. Kolik tam chybí resursů? Souvej. Souvej. To není moc. 1800 železa a 1100 keramiky. To je něco, s čím se dá pracovat. Studio chirální umělkyně. Au! Au! Sakra, tomu říkám cesta. Oh bože. Já to do studio chirální umělkyně, že ne? Škoda, že nemůžu brát věci takhle za jízdy jako přímo z motorky. Kdybych prostě udělal joink moje nyní. Vezmu pěšky už. Moje. A jestli se nepletu, tak bychom měli být schopni tady někde přejít tu... Jo, sem dojdem a tadyhle projdem tu skálu. Tak to není tady, jak jsem si myslel minule, ale je to dokonce tady, to je ještě příjemnější průchod. To je úplně v pohodě. Oh, jezerní uzlové město, počkej, to je jezerní uzlové město, to není horský. Sakra, to už mám hotový na 5 hvězdiček, to nepotřebuju. Je to skvělý. Nebo vrovně, myslel jsem si, že v téhle oblasti mají být vývíčka a my tu přitom máme krásný počasí, to je trochu... To je trochu zajímavé. Moje. Možná jsem o těch vývíčkách neměl mluvit. O ne. Tady někde. Tady někde. Přede mnou. Ahoj. Jo. To pak nejenom zastavit, ale i zadržet dek, protože pak mnohem přesněji slyšíte... Je to moje auto? Ne, to není moje auto. Nebo to je moje auto? Je to moje auto? Haló? Vteřinu. Ne, to není moje auto. Kdyby si jich aspoň padalo víc chirália. Kdyby nás slyšela maminka, tak máme průser. Neslyším žádný pazvuky. Je to dobrý, ty by se dělali podle mě víceméně safe, co myslím. Vezmem tudy, vezmem to kolem tadyhle toho zásilky pro... Oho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 . Jej. Tohle je dobrá lokace. Tamhle prostě to je to. Distribuční centrum na sever od horského uzlového města. Prostě ty mračna. Tohle je dobrá lokace.
Jako nebejt tu ty vývíčka, tak bych reálně přemýšlel, že bych semhle, jak jsou tadyhle ty shootery, to znamená takhle sem, že bych prostě placenul normálně barák. To je fakt pěkný, tahleta oblast. Ten výhled je... Jako z praktického hlediska asi lokace jako nějak extra, ale mně se to líbilo. A to je občas víc, než co je třeba. Moje chemikálie, ale jo, vezmu chemikálie. Alespoň je odevzdáme u ní. Oh! Jak to tu má pěkně jako udělaný, to se mi líbí. Hodně dobrý. Máme docela dost zásilek pro toho spisovatele. Aby jsme možná mohli pak... On není úplně daleko, takže jsme možná mohli skočit ke spisovateli. On je vlastně tamhle. Já. Tak, a jukneme na to. OK. To je dobrý. Tohle je myslím kemp těch nedaleko, kemp těch teroristů. Pěkný. Delivering cargo. Tady má 15-kilovou fotografii. You're from Bridges, right? You don't have anything else for me, do you? No? Okay. Never mind. Co? Never thought I'd receive a delivery in such excellent condition. To mě neznáš, holka, ale mám takový pocit, jako kdyby čekala. Tyjo, teď se ještě dozvíme. Já už to vidím. Teď se ještě dozvíme, že tohle bude ex toho Horala. A ona čekala, jestli Horal náhodou ještě nepošle jako nějaký jako zákulisní psaníčka nebo tak. Nemůže se přenést přes to, že Horal je teď se svojí těhotnou ženou prostě v horách. Ne? Ne? A nebo bude zamilovaná úplně do někoho jiného nebo něco, ale prostě tohle vypadalo jako buď nějaká ustaraná, zamilovaná prostě ženská, která čeká na balíček od svého milovaného. Samozřejmě může to být ta varianta, že čekala, že jí přijde zásilka ještě od někoho jiného než od Horala, ale jsem docela zvědavý. Tohle určitě mělo nějaký význam, protože tohle bylo velice, velice unikátní přijetí. Počkejte, jsi mi nedala ani hvězdu. Do you think you could find my father's camera for me? It's kind of a long story, but he used to conduct field research in the area. My father believed that the key to understanding the Death Stranding was hidden here, somewhere in the caves and strata. But he passed away before he could complete his work, leaving me to finish what he started. And not long ago, I found something, something amazing. I was sure it was what my father had been looking for. Even if I couldn't see how it related to the Death Stranding myself. What I needed was an expert opinion, someone who could look at what I'd found and tell me what it meant. So, I grabbed my father's camera and set out to document my discovery. Took pictures of every last detail. But on the way back, I spotted a group of armed men and I panicked, dropped everything and ran like hell. Thankfully, they never saw me, but when I stopped running, I realized the camera was gone, case and all. I've been trying to pluck up the courage to go and look for it ever since. But then, I remembered that the cargo tag was still on the case. And I figured, you being with Bridges and all, that you might have a way to pinpoint its location. Please, I'd give anything to have it back. I'm gonna put in the order. Please understand, that camera means everything to me. Until I know it's safe, I can't think about anything else. There's a terminal there you can use if you want to get started right away. Here.
It's what I'd take if I were going myself. Knock yourself out. OK, tak nečekala zásilku od svého milence a není to žádný specifický jako příběh od Horala. Ona je prostě jenom zamilovaná do foťáku svého táty. To zklamání. No jasně, že ho mám získat od teroristů. No jasně. To je přece úplně. Chrániče. Já mám čtyřkový chrániče, takže ale jo, dám si. Předpovědět komplet. Brokovnice na gumové projektily. To zní dobře. Vyhodit, ještě to musím vlastně vyhodit věci, jsem si teď uvědomil. A to je pro lékaře, to radši nechám, horský úzový město to taky nechám, lékaře to taky nechám, tajemný pero. Já to možná nechám veškerý ztracený náklady, protože fakt budem fightovat s těma magorama. Chemikálie tu taky nechám. A jo. To je to dobrý. A dobrý. Tak jo lidi, jde se bojovat s terorismem. Zatím nic sbírat nebudem, protože za Romanem půjdeme až později. Jdeme tam. Myslím, že to na Brodu budou. Na Brodu budou generátory, takže to jsme v pohodě. Jo, tamhle je generátor, super. Tady je něco od lékaře, to vyzvedneme po cestě zpátky. Jsou nějaký materiály, jsou to kovy, ty možná vezmu ty kovy. Se vždycky někde mohli hodit, i když asi je to nekam teď ležet, když na tím přemýšlím. Tamhle už silnice postavená je a já nevím, kde je další jinou. Takže to nechám bejt. Energie je doplněna, běžím dál. Pak si možná vezmeme zpátky. Ale jo, půjčíme si jedno auto, když už jsme. To nemůže uškodit. Kor, když je to takový pohřebiště aut. Vynegujte, no tak pojď. Yes. Nepřátelský skener vynegová. A jdeme. Pojď.
Podejte mi taky dom. Pojďte. Oj, oni mě snad odkází tmr. Dobrý, tyhle bych měl teď. Druhou zbraň. Tak, další down. Byla taková přestřelka tady. Tam jsou čtyři a jeden mě obíhá, dobře, tak pojď. Tak pojď. Podle toho by měli by zbývat čtyři a teď ty na mě teď budou vybíhat, protože... Tak, přebíháte vodu, přebíháte vodu. Dobrý. Ne, moje materiály! Kam plavete? Zadej tu zbraň. Stop! Tam to tam někdo plave nebo co? A dobrý. Perfektní. A to bychom vyřešili. To připomíná, mohl bych se napít. Šup. Jo, jak mají ty nafukovací ty balónky. A já jsem radši přijedu tím autem, sakra. To už je trochu moc. Tak poťáček máme, ale před... Au, kousnul jsem se do jazyka. Přece tu nenecháme ten zbytek. Jo, já vím, že se neschovám. Tak. Na vozidlo, potvrdit, pro auta. Já, jedem. Tak, první to hacknem. Ale. Vašeho srám. Parčující bomba. Tak. Tak.
Tak jasně, krve máme málo. Jenom je teda zajímavý, že teď, když mi tak napadlo, že já vlastně můžu používat krevní vaky, ale správně bych měl jako být schopný používat jenom krevní vaky jako s mojí krví, protože já je vlastně cpu i do granátů a tam přece nemůžu cpát jen tak jako něčí krev. Ne? Kurný skelet, trojka. No, důležité je, že máme hodně materiálů a... máme foťáček pro paní Úžasňákovou. A... já se sebe teda vysypem všechno, co máme teď na sobě. Tak. Přejedem k té další hromadě omráčených a zajedem k fotografce. Jo, teď mě napadla jedna věc. Jo, tohle mi psal Venca. Oh, to je nádhera. Venco, děkuju. Já se z toho nikdy jsem si toho nevšiml, ale... víte, jak jsem vždycky nadával na to, že... nevím, který části jsou připojený a který prostě ne, protože se mi to ukazuje jenom, když se něco připojí, tady levitá nepřipojený a tak podobně, stejně jako fotografka. Tak Venca by právě posílal soukromou zprávu a v týmu vlastně říkal, že stačí mít otevřenou mapu, zmáčknout T jako trdlo a ono to vlastně přepíná ty pohledy mapy. Perfektní. Což znamená, já teď třeba vím, že jsem v připojený zóně, což je paráda. Že bych mohl zajet sem a hodit tam nějaký ty materiály, co jsme teď zkonfiskovali, bychom hodili sem do toho autofinisheru. Perfektně. Děkuju, je to perfektní. Pak se podíváme tamhle. To vypadá, že nějak blbě chtěli pohnout, zajeli do vody a on se tam snad chudák utopil, nebo co ten terorista. Jo, ty gravitační rychlost, rukavice hodně ulehčou práci, že nemusíte precizně prostě hledat něco na zemi, ale rovnou to drapnete na 20 metrů. Teda na 15, ale víte jak. Tak tam je ten autofinisher. Už jí vidíš. Tak si srandu, že jo? Nic, napijem se a lahev se nám doplní. Čunk. A jdeme. Projedeme ještě tamhle ten druhý kemp. Mě jenom zajímá, jestli je tam všechno v pořádku, protože... jestli jako všichni přeběhli z toho druhého kempu do toho prvního kempu, nebo co se stalo. A víc. Někde musí být ještě další ta průhla těch magorů. Žádná další průhla. To je zajímavý, že tady prostě... je. A já. Našel. Ono je to prázdný. Ono je to prázdný. Tohle jsem nečekal.
nic. Zkusím si to nebrat osobně. Počkej. Je tohle to, co si myslím? To je mikročip. To je můj mikročip. Tak, jenom za sebe schodím ty věci, protože mě irituje, jak to bys to ovládá, když máte na sobě moc věcí. Na vozidlo, OK. Tak dokonce i mikročip se dá přetáhnout, OK. Jo, vlastně. Dáme auto finish. Tamhle je. Hodíme tam nějaký ty kovy a nějakou tu keramiku. To bylo asi všechno, co jsme u sebe měli, co? Nevadí, ale furt to lepší než nic. Šup, přidat materiály, potvrdit. Jednou budeme mít hotové všechny silnice. Tamhle tou skulinou. Jo, to je ona. Tak jdeme. True bad friend.
Pozbírali jsme ještě pár věcí během toho, co jsme tu měli tu pěknou hudební vsuvku a teď to můžeme v klidu odeslat. It was my father's idea to move all the way out here. He thought he could get to the bottom of the Death Stranding all by himself. And we were right behind him. But look where it got us. If you hadn't come along when you did, the camera would be gone, and all our hard work would have been lost before anyone had a chance to see it. We can't let that happen. The world needs to hear about this. Someone out there will know what it means. So, connect us up. We want to be a part of the UCA. Skvělý. Jedna osamělá ženská v horách, bydlí se synem, druhá s maminkou. Vysvětlí mi někdo, proč fotografka má technické údaje na brokovnici. I truly hope our work will help to make a difference. Thanks again. I hope we get to meet again before too long. Sam, it's Hartman. That camera you recovered contains some fascinating footage. The data stored on it was automatically shared with us after you added the photographer's shelter to the network, along with her father's research materials. Anyway, my lab still doesn't have a high-speed chiral connection, but I was able to check one of the images against a database at HQ. Based on my preliminary calculations and the photographic and documentary evidence in our archives, I would estimate the paintings to be in the region of 30,000 years old, if not older. The artists were likely Neanderthals or other precursors who were migrating across the continent. See the dolphin-like creatures there? At the time, the cave would have been situated even farther from the coast than it is now. So how could the artists possibly have encountered dolphins? Answer? They couldn't. It is my belief that they had a brush not with dolphins, but with beach things. And that would mean the Death Stranding is not the first phenomenon of its kind, that it has happened before. Since the birth of our planet, countless species have gone extinct, from bacteria to dinosaurs. Scientists refer to the largest known mass extinctions as the Big Five. But there have, of course, been many other extinction events, albeit on a smaller scale. What if the artists were trying to document one such event, that of their own extinction? It would be the first record in Earth's history of a Death Stranding.
And it would also lend credence to my theories. The sooner you come and connect me to the network, the sooner we'll know. Just imagine the mysteries we'll be able to solve. I'll be waiting, Sam. Wonderful news, Sam. BB-28's vitals are nearly within optimal operating parameters. Just before I called, it opened its eyes. It was looking all over, as if searching for someone. And then, our eyes met. For a moment, I think. I tell you, it was almost enough to make me want to keep the kid for myself. Anyway, I still need to run diagnostics and make adjustments as needed. However, the fluctuating local chiral levels could pose a problem. Think you can bring one more site into the network? Once you have, and once I have subsequently confirmed that BB is functioning reliably, I'll release it into your custody. This is the last step, I promise. Just one more site, that's all we should need. Good luck. Okay, sounds like a deal. Takže první věc. Sam, I see you received a mail from our mountaineer friend. Seems he's got an order for you. Might be good to give it a look. No, takže chtěl jsem dodat. Zarazily mě dvě věci. První věc, teda to je ta dobrá, aby jsme měli zpátky naše PP, už nám stačí spojit se jenom s jedním preprkou. Propojení s fotografkou bohužel nestačilo. Druhá věc, co mě zarazila, je... jako ten Hartman, OK. Jakože na základě toho, že neandertálci namalovali kdysi dávno na stěnu jeskyně, která byla hrozně daleko od moře, načmárali rádoby delfína, tak on usuzuje, že už došlo jako k Death Strandingu mnohem dřív. Já nevím. Nemohla být nějaká bouře nebo potopa a prostě jeden ztracený delfín sem připlout nebo něco podobného, ne? Ne? A jo, pardon, ale prostě mi to přijde, oh, bože. Úlomky nástěnné malby ztracené při dodávce. Ty, ale to jsou tak blízko, tadyhle ty, tyhle ty výlety, že já možná ještě udělám tadyhle ty věci. Tohle to pak doručíme. Horalovy opravené fotoaparáty. Speciální skleněné nádoby. Jo, vezmem pak i to horské uzlové město, vezmem i ten úkol pro Horala. Přečtem si teda, co nám Horal teď napsal. Amerika nezajímá, technička zdravotního terminál funguje jen díky síti, jasně, chirální síti nás může ještě více rozdělit, neřeším Horal. Se ženou se máme dobře, ale potřebujeme... takovou maličkost. Drahý Samé, mé ženě se teď díky tobě daří dobře. Druh podpory, kterou UCA nabízí, si nemohl předvést lépe. O chirální síti toho moc nevím, ale vím, že už jsme její součástí a že jsou teď díky tomu věci lepší. Jo, a poblíž mám známou, které bych chtěl něco poslat. Můžeš se za mnou zastavit, až budeš mít čas, cenil bych si toho. OK, takže s největší pravděpodobností to další místo, který propojíme, bude zase podle mě někde v horách a bude to jedna z těchhletích, buď to bude tahle lokace, anebo tahle. Asi bych byl radši za tuhle, protože to by bylo fakt jako blízko Horalovi, ale mám takový spíš pocit, že to bude muset projít jak odsasi a bude mít hledat někde tu. Ale to je fakt. Důležitý je, že nám vrátí naše PP. Takže já teď vezmu ten urgentní quest. Ok, já teď vezmu ten urgentní quest. Vezmeme tadyhle ty věci. Order assigned. Delivery parameters updated. Time limit set. No to si píš, že se vrátím, ale bylo by fajn, kdybych se mohl vrátit jako někdy, i když tvoje máma nebude doma. Ne, že bych tím něco chtěl říct. Fotografka vám poslala e-mail, táta by byl pyšný. No, tak určitě, táta by byl taky rozhodně pyšný, kdyby třeba se rozhodla založit rodinu. Aha. Nope. Nope.
by zajímalo. A mě teď zajímalo, jestli to jsou fakt jako všechny, nebo... Kromě objednávky, kolik jich má být maximálně? Množství dva či více. Já si myslím, že tohle byly všechny. Tohle byly všechny. Takže se vracíme okamžitě zpátky a... Horký prameny, tady. Nice. A teď nemám čas, bohužel, mám urgentní dodávku. Au, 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 dobrý. No, ta cesta má něco do sebe. Aha, já špatně odbočil. OK, oh nice, tak tohle je ale hezký upgrade, jak ta brokovnice vypadá úplně jinak než brokovnice úrovně 1. Získali jsme nějaký materiály navíc, perfektní. Musím trochu říct, že ta její mamča je kapáníček creepy. Počkej, proč by psal doktor? Doktore, co je? Větší vaky, víc krve. Používáš ten krevní vak s velkým objemem, který jsem pro tebe vyrobil, Same? Zatím ne, opravdu si myslím, že ho využiješ. Tak jasně, líbilo by se mi, kdybych je mohl tisknout na objednávku. Ale v současné chvíli to prostě není možné, obyčejné materiály na jeho výrobu nestačí. Je k tomu potřeba chirálium. Navíc stroj, který jsem na jeho výrobu použil, je velký a poněkud těžkopádný, takže ho nelze snadno replikovat. Samozřejmě to budu dále zkoumat, ale mezi tím je budeš muset vyrábět tady. Omlouvám se, Same. Ale určitě se zastav a nějaké si vysvětlí, jestli budeš mít chvilku. Jasně. Takže to bude stejně jako ty speciální granáty a podobně. Když doktorovi donesu zásilku, tak on mi dá. Nic, berem teda nějaký ty věci sebou na auto. Nějaký ty věci ze sebe hodím taky na auto, ať se s ním zbytečně netáhnu. A... Přijmem objednávku. Nic z toho by nemělo být urgentní. Takže to všecko hodím na vozidlo. Perfektní. Tak a když pojedem vozidlem. Tak. Ten finisher tady by potřeboval ještě 1000, počkej, tadyhle máme finisher, tenhle potřebuje, tyjo, jenom 170 kovů a 2100 keramiky. Kolik tu mám keramiky? Kolik tu mám keramiky? Málo. Ale 1000 kovů bych si mohl vzít. Takže když pojedem kolem nějakého místa, co bude potřebovat doplnit kovy, jak to uděláme. Nic, teď se stavíme za tím. Stavíme se za Romanopiscem. Od něj vyrazíme do horského uzlovního města. A z horského uzlovního města pak vyrazíme k Horalovi. U Horala to zalomíme.
Nebo uvidíme, když se dostaneme k Horalovi a jako pokud to nebude úplně nějak daleko nebo tak, tak bych ještě vyrazil teda na to poslední připojení a rád bych to dneska jako úplně nejradši zabalil ve chvíli, kdy budeme mít konečně zpátky svoje PP, ale to uvidíme, až jak to dopadne. Já bude to nechám ležet, nebudu brát zase úplně všechno, co potkám. On už je tamhle. Vezmu nějaký materiály ještě od Romana na stavbu silnice. Vidíme, jestli se nám povede po cestě něco... Něco postavit. Ale jo, tohle musím vzít. Jako tohle to prostě ležet, já můžu nechat. Tak, jedem. Dělali jsme u něj druhou hvězdu. A to znamená nic. Jo, podepisuju a vstupuju do UCA. Jasně. Tak vítej mezi námi. Myslíte, že to bude stačit na připojení našeho PP? Jakože se to bude klasifikovat jako to jedno velké připojení, ale on už jako byl v síti. Jenom s náma nesdílel informace naplno. Takže sektor je připojený naplno. Takže můžeme nově vyrábět tady i výbavu. Somehow the world already seems a whole lot bigger. Doubt a guy like you needs help from a guy like me, but I figure I ought to offer. This is for you, if you want. Zvoneček. Vypadám jako kravička. Ale pěkný. Take care now, Sam. I'll be calling on you again. Until then. Bye-bye. While I appreciate all the work you're doing to extend the network, as of right now, it's not helping BB. I'm sorry, Sam. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information. Ty jsi říkal připojit, neříkal... Tohodle připojit, tohodle ne, to jako někoho mám připojit víc než někoho jinýho, no fuj. Čekaj, kolik je to materiálu? Tady bude málo materiálu, když mě nemá tak rád. Tadyhle je prd materiálu, ale možná bych mohl hodit. Je málo, tohle je moc. Ten chlap mě chce naštvat. No, jedeme do horského uzlového města a potřebujeme připojit naše PP. Jajajajajaj.
někdo tu nechal chirální boty. Tohle nemůžete nechat na zemi. Jsou ty nejlepší boty ve hře. Moje boty. Nevím, komu patřili, ale děkuji. Thank you for your contribution. Moje boty nyní. Jak jsme na tom? Tadyhle mi ale tadyhle mi chybí jenom trocha železa, ne, ale hodně keramiky mi to myslím chybí. Ale jo, prosím tě. Jo, já jsem šouknul těch 200 kovů, takže železo budeme mít vyřešený a někdy sem dovezem keramiku a bude hotovo. Oprava silnice, tady máš 200 kovů, já vím, že to bude o trochu víc než potřebujeme, ale to je fuk. Pak sem někdy přivezem ty 2000 keramiky a problém solved. Zvládnem, doufám. Hej, jeď! Tak tady dáme taky nějaký železo. Tady chybí ještě méně keramiky. Jako tenhle ten úsek silnice by se oplatilo dát dohromady. Portajle přes tyhle ty... Kupuje. Dáme opravit silnici. Dáme sem celou tisícovku, protože tady to fakt potřebujou. A myslím ještě tohle, tu stovku sem dávat nebudu, tadyhle už chybí jenom stovka, to nebudu přeplácet až tolik. Tak, a zatím se spokojíme s tímhle. Pak sem teda přivezem někdy stovku železa a 1350 keramiky, OK. Budu na to myslet. Něco hluboko mi říká, že když pojedu takhle při vodě, tak se vyhnu výbíčkám. Že já si myslím, že tudy by byla právě tahnutá jako ta žená ta cesta. Yes. A fakt to vypadá, že jsme se vyhnuli tomu velkýmu úseku. Tak, tady zastavíme. Zbavíme se zase železa. Posbíráme všechny ty ztracený tady po okolí, protože tyhle vypadají fakt dobře. Ten horál jako za stovku hodně dobrý. A tamhle byly dokonce uzlový město a lékař, to taky vezmem. To nemá smysl tu jakkoliv nechávat. Tyhle ty dvě zásilky. Za tohle nám možná doktor dá velkou krev. Hop. Teď ještě toho horala za stovku a jedem. Tady doplníme energii. A jedem. College, Korgi. Mám rád Korgi, mám celkově rád si, ale velmi unikátní nápad na přezdívku.
fotografka za 150. No tenhle most je... No, jako asi bych ho placenul trochu jinak, no. Jako tu fotografku za 150 tam nemůžu nechat. Prostě ne. Tykovej tady taky ne. No je. Ani toho lékaře. Nebo... Oh bože. Tohle je nejhorší, když prostě někam přiběhnete. Ah, oh, sakra. A chemikálie je za 240. Bylo úplně v plánu. Bylo možná jako bylo možná znamení, že bych se na to měl vykašlat už. Už to přeháním až moc. A to je nejhorší, když prostě jdete si pro nějakou zásilku, ale teď vidíte, je, tamhle je další a ještě kousek. Je to špatný. Je to špatný, prostě jako lootu se těžko... Jako těžko odolává. Tadyhle 110, teda 1100 toho, okej. Jako začínám mít pocit, že si pak některý den budu muset vyhradit na to, aby jsme si šli za, jako zafajtovat s výmíčkama. Protože já budu potřebovat velký množství chirália. To se nejlíp získává, když si zafajtujete prostě ve výmí oblasti. Že bys... Zrovna do té horské oblasti by se ty silnice fakt jako hodily, protože tady je to celkem problémový, no, ty úseky. Je to dobrý. Jsme... v horském uzlovém městě. Aká. Tady je všechno, co po mně chtěli. Hey Sam, welcome back. Tough journey. Já. Dej mi moji odměnu. Thanks, Sam. Doručovat některé zásilky nemá smysl. Počkej, cože? Mě napsala matka fotografky. Ona umí mluvit, no minimálně umí psát teda, ale... Kráčení v otcových stopách. Drahý Samé, pro mou rodinu si udělal daleko víc, než si kdy uvědomíš. To chceš říct, že jsem blbej? Velmi mě uklidňuje, když vím, že můj manžel nezemřel nadarmo. Zvlášť, když se zdá, že jeho práce byla tak důležitá. Moje dcera se ale rozhodla, že udělá ještě víc. Říká, že bude pátrat dále. Jsem na ní hrdá, ale když pomyslím, že se znovu vystaví nebezpečí, tak... Smutný smajlík. Řekněme, že to ve mně vře. Člověk jako ty by ale mé pocity jistě označil za sobecké.
odpust mi to. Poslední věc, kterou potřebuješ, je, abych tě zatěžovala svými starostmi. Dávej tam na sebe pozor. Dobře. Ten výraz. Lidi, já nevím jak vás, ale mě ty její oči trochu děsí. Jako, jo, děsí. Ok, chápu. Takže to uděláme jinak. Soukromá schránka a všechno z auta půjde do soukromé schránky. Takže první výbava. Ty vole, to je hodně věcí, co jsme jonkli. Do soukromé schránky. Tak, jdeme pro další věci. Lékař si nechám. Horala. Covidu nechám. Čerstvou vodu to taky nechám naložit do schránky. Chrániče jedničkový tu nechám. Jak je na tom můj ten? Moje nožičky. Terénní skelet je v hajzlu. Tohle co vysvětluje. Tohle všechno musí z auta ven, protože jakmile se od auta vzdálím příliš daleko, tak se to zase rozplyne. Takže tohle to všechno dovnitř, starožitné fotoaparáty, tohle půjde na moje záda. Tohle taky ponesu na zádech. A tyhle dvoje věci půjdou. Tak mám jenom věci u sebe pro lékaře a pro Horala, výborně. A zbytek je v soukromí schránce. Tak, mám v soukromí schránce ještě něco, co chci pro doktora nebo Horala. Tak mám tu něco pro Horala, výborně. Jo. Takže mám tu jenom prohorala. Mám tu nějaký rychlostní skelet, chci ty. Dobrý. Takže ještě na záda potvrdit. Perfektní. Tak, teď dáme vyrobit výbavu, vyrobíme si nový skelet terénní. To je úplně tady někde na konci, to znamená zlatý terénní skelet. Trojka. Hele, dáme si stříbrný skelet terénní trojkovej. Tak, dáme ho jako použít, perfektní. Něco pro doktora. Máme tu nějakou zásilku ještě pro Horala, což je super. Edukativní produkty, on se potřebuje vzdělávat nebo co, pro boha. No, beru. Všechno to hodíme na záda, nechci auto, všechno do záda. Perfektní. Uspořádat nějak smysluplně, ano. A ještě než vyrazíme, tak bych si rád vyrobil dvakrát PCKčko. Protože kdybychom chtěli vyrobit nějaký tyst, lanovky, až vyrazíme. A jdeme si ještě odpočinout do pokoje. Tak. Jenom se vyspíme na tu cestu a vyrobíme si ještě kryt na to, na baťoch. Tak. Provit batoh. Změnit barevné schéma. Hodíme stříbrnou. Hodíme černou, ať je to stylový. Talisman počasí. Zkusíme dát zvoneček, ať máme změnu. A kryt baťohu dáme jedničkový, to je ten stříbrný. Jo. A jdeme. Doufujeme, že už naposledy, to jsme bez PP. Je čas. Nemůžu si pomoct, ale ta stříbrná mi jako sedí trochu víc než ta chirální barva. Ale je škoda, že prostě ty chirální boty jako logicky, protože jsou z chirália, tak nejdou nabarvit na stříbrnou, no ale
Hlavně jak budeme v té zimě pokrytý tím sněhem, tak ta stříbrná bude nádherná. A je pěkný, jak se dá právě sladit i k tomu exoskeletu, že prostě máme stříbrný baťoch. A vlastně vidíte, jak na zadku mám takový ty... ten úchy. To je prostě stylový. Jedem. Inspiration in your work. Yeah, yeah. Good work. Máš tu něco prohrála? Ne. Ne. Tisíc 80 kilogramů koralovi? Jak? Jak? To bude hodně zajímavá cesta, jako teď to brát nebudu, ale jako do budoucna, wow, jako 1080 kilo prostě přes tunu tam dostat. To je něco, co nenarvete ani na motorku, to je prostě jako na auto taková donáška. Ale teď přemýšlím prostě, jako kudy? Kudy vzít auto úplně nahoru, jako... Ale možná by to šlo, takhle když na to vlastně jako koukám projet tamhle tím údolím a... Ale jako... Ještě projet tou částí, kde jsou výmíčka. To bude hodně brutální. No, teď tak jako tak, jedeme k Horalovi nahoru a... Jo, tady mi někdo dal už 313 lajků. Někomu se asi hodně líbila moje lanovka. Schválně, jestli mi někdo někdy olajkuje tuhle tu lanovku, když říkal jsem si, že bych mohl povýšet tamhle na ten kopec. Tak teď to projedem. A za chvilku nám zbělá naše. Začne se, a už ne? Už? Ano, ještě víc bílé. Aha, teď jsme nádherně sladěný. Hrozně se mi fakt líbí ta sněžná varianta vlastně té uniformy. Fakt cool. Tak jo. Čeká nás práce. No nazdar. Sam Bridges. There's someone we need you to deliver a package to. She's a strange bird. It lives even higher up in the clouds than we do. And the research she's doing? Well, it's out there and then some. And we're talking straight up occult stuff, though she wouldn't be very happy hearing me say so. And she claims she's delving into the mysteries of the cosmos. Anyway, I found this rock out in the mountains with a handprint on it. And when I mentioned it to her, she got all excited. I
honestly don't know what kind of close encounter she thinks it signifies. But I was wondering if you could bring it to her for me. And joining the UCA has opened my eyes to a few things. Like how there are all these people out there trying to make sense of the Death Stranding in their own way. And sure, her ideas may sound like the ravings of a lunatic to me, but they clearly mean something to her, and I'd like to help her out. With your assistance, that is. You'll find an official order on the terminal. Mu doručíme to, co mu patří. Thank you for coming. I got a lot of Jako kdyby mě nevěděl 5 sekund naspát. Something. It's not much, but if it makes your life easier. Oh, ideální lezecká kotva na míru. Si nechám líbit. A schovám si. A to je pěkný dárek, popravdě. Here's hoping you don't run into any trouble out there. Good work. Tak jo, berem tu jeho objednávku a hele, není to daleko, je to dobrý. Není to daleko, tak to bude v pohodová cestička, křehký náklad. A to zvládnem. Hodíme na záda. Ono je toho tolik? Já myslel, že to je taky jeden, jako jeden úlomek. Ne, jako že, jako kolik se toho ulomilo? Jaký reální boty tu asi teda nechám. Chci sebou to. 4, jo. Oh, bože. Fajn. Co se stalo? Co je? Sam. It's just like the one at South Knot City. A vortex loaded with so much chiralium that it's almost off the charts. Slowly but surely, it's creeping closer to us here in Mountain Knot. At least that's what I think, but I can't see it. Not with the naked eye. But the data doesn't lie. It's the same temporal phenomenon that you told me dropped you in a war zone. I told you. But that wasn't. The Cupid's limiter can handle most chiral spikes, but we didn't plan for another supercell. Another supercell? I told you it was the same as before. Mama, is that you? You got me, Sam. It's been a while. But not really. Mullingen. Machna, we're the same. One body, one mind, one being. There's no point in trying to draw a distinction. Not in this world. We're all connected. Remember that. Order assigned. Okay. Takže teď máme trochu problém, protože never stop, Sam. Podle aktuálních Podle aktuálních informací se nám blíží další velká bouře, podobná té bouři, která nás tenkrát u jižního uzlového města vrhla do těch bojových zákopů v první světové válce. Takže já se trochu obávám, že než se spojíme s naším PP, tak nám hrozí, že si půjdeme zafajtovat jako s velkým taťkou. Takže já se obávám, že dotťapeme tý, jak se jmenuje, spiritualistce. Jako mohli bychom jí taky říkat kultistka, ale dobře, budeme říkat spiritualistka. Dotťapem tý spiritualistce a tam to snad pak úspěšně zalomíme. A trošku teď riskujem, že příští díl bude začínat zase na druhé straně. Plnej akce. Z čehož věřím, že máte všichni stejnou radost jako já.
stanice na sever od ne. Horské město 110. Horské uzlové město 190. Jsou ale dobrý věci. Já vím, že nejsem kvůli tomuhle, ale... A ona na vrcholku je, tyjo, ale ona není tak daleko. To nechci. A kde jsou dobrý zásoby? Okej. Okay. Ačet, vaše, vaše. A budou vývíčka, to není dobré. Sakra, těch 190 horský uzlový město jsem mysnul. To musím se vrátit. A jdeme zpátky proti 190, tamhle. Tam nenechám ani náhodou. To musím chybnout manuálně. Já, abych nezapomněla píse. Tak, to dáme samé, pojď. Nech brouka žít, doktor Wasabi. Pěkný, pěkný nik. Si nechám. Pojďme jenom tu jednu zásilku. Tak. Ať nějaký velký horel si to tu klidně zkusí doručit. Že já beru tohle. Oh. Moje. Ale musíme to trochu přeskládat, protože je z toho. Perfektní. Takhle se mi to líbí. Samé. Já si teď nedělám srandu, já jsem se celou dobu snažil zastavit a ono to nešlo. Tak. Jo, aha, on je tu nějaký vítr, ten, jo, mě tahá ten boční vítr, proto nemůžu. OK. Proto mě to furt tak blbě táhne. A já jsem si celou dobu říkal, proč se to tak blbě ovládá. A... Teď se musím znova napít. Takže je to takový trošku podobný efekt, jako když jdete skrz řeku. Akorát, že tadyhle fakt jako bojujete prostě... Bojujeme s větry. Dobře.
A to jsem si myslel, že je to blízko. Same to zvládneš. To na chvilku vypadá, že jsme v nějakém závětří, takže šup. Doplníme energii a jdeme dál. A jdeme samé, pojď. Bože, to je počasí. Oh. Vidíte něco, protože já ne. Tohle je fakt síla. Díky bohu za kompas. Kde jsi 37 metrů? Dobrý. Same to dáš, pojď. Pozor na bílou tmu. Horál vám poslal. To jsou jako OK. Pozor na bílou tmu. Ahoj Samé, doufám, že tě zpráva zastihne. Počasí se přednedávnem zhoršilo a teď je to úplná bílá tma. Tady na horách je nulová viditelnost. Doufám, že tě to taky nechytlo. Pokud už není pozdě, sleduj předpověď a vyhni se tomu. Omezená viditelnost není jediný problém s bílou tmou, víš? Úplně ztratíš prostorovou orientaci a nedokážeš odhadovat vzdálenosti. Sakra. Někdy nedokážeš ani říct, kde je nahoře a kde je dole. Docela strašidelný. Ale se vší tvou výbavou bys neměl být bezmocný. Můžeš použít mapu, aby sis naplánoval trasu ke své destinaci. A tohle se ti ukáže, kdykoliv použiješ skener nákladu k prozkoumání okolí, i když ho doslova nevidíš. Kdyby se ztratil, přepni se do módu kompasu, aby si potvrdil cíl. Tak se aspoň zorientuješ, kterým směrem se máš vydat. Ale hlavně nepanikař. V bílé tmě je snadné ztratit hlavu, ale pokud si zachováš klid, budeš v pořádku. Potřebujeme si dát chvíli pauzu, dokážeš si lehnout, jo. Není to úplně nejvhodnější místo, ale potřebujeme si namasírovat ramena a možná i na chvilku skrupnout, protože máme fakt problém. Nemáme vodu a máme tak málo energie. Že bychom dalších pár kroků nemuseli ustát. Jakmile mi dojde energie, tak prostě padnem na zem. A s náma i veškeré vybavení, které sebou máme. Takže je čas si na chvíli schrpnout. Jen nesmíme spát příliš dlouho, protože to. Co se stalo?
Co? Co se stalo? Já jako umrznul, nebo... Kdo seš? Seš kdo? Já. Seš kdo? Tohle byl trochu nečekaný výsledek. O, oh, foj. Richie. Máme Richie. A... Já asi umrz. Bibi! Neskoušejte usnout v zimě. Může vás to stát život. Ne, polož to. To brát nebudem. Jdeme. Zajímalo, jelikož jsem, ne dobrý, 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 není to poškození, díky bohu, jelikož jsem fakt jakože rádoby umřel ve spánku, tak se nepoškodily žádné věci. Málo, ale stejně si dáchnu. Lepší než nic. Bohu, alespoň sonar funguje. Že by? Že by se to přežili?
Na to, jak krátká cesta to byla. Vlastně jakože... Tak byla vlastně opravdu dlouhá, protože... Hodně, hodně zajímavá mechanika ta Bílá noc. Ale přežili jsme to, no. V rámci možností jsme to přežili. Sam Bridges, I've been expecting you. The Mountaineer told me all about you. This handprint you brought me, or stencil as I prefer to call it, is a vital clue. It hails from an era long before the dawn of human history. I'm going to date it and lay bare the cause of the Death Stranding. And when I do, all the secrets of the cosmos shall be revealed. Did you know this mountain used to be a pyramid in ancient times? It's true. You won't find a place closer to the beach than this. To the wellspring, a source of untold power. How else do you think that chiral network of yours works? But I digress. Show me the stencil. Thank you. It's in excellent condition. No doufám, že se teď připojí QCA, protože já jsem potřebuju natáhnout šňůru. Tohle fakt nechci absolvovat po druhý. Yes. A to znamená, že budeme mít dostatek na propojení s PB. Share them with you and your colleagues at Bridges. You've done a good thing, Sam. If you find anything else, be sure to bring it straight to me. I'll be waiting. You should take this. I'm certain that it will be of use to you in your journey. Uzel lásky. Until we meet again, my friend. Sam, it worked. BB-28 is in excellent condition. No evidence of lingering attachments or homesickness either. Perhaps its memory was erased after all. All that remains is for you to hook it up and take it for a run. I was hoping to return it to you as soon as possible, but... I don't want to. I mean, I do, but it's a little more complicated than that. What? We've got a problem. You may have heard about the massive supercell heading right for Mountain Knot City. I left my facility to perform some additional tests on the BB in the field, and now I find myself unable to return. You know the cabin on the mountainside, northeast of Mountain Knot? Let's meet there. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information. To je bouřka. To jako padá sníh a lítají blesky zároveň. Samé. Já se taky necítím nejlíp, ale naše pípí tam čeká. Samé, jsi šel z PP čeká.
Žádný dodávky nemáme. Vzdělávací výrobky k zabavení dětí prohorala. To je hezký, ale teď se teprve narodili. Nápoje vyvolávající euforii. Drogy. Vysoce kvalitní šperky. Nápoj se extraktem posilující zdraví. Čerstvě umíchaný duchovní lék. Jako nebudu brát absolutně nic. Ale jedna věc je jistá. To nevypadá dobře. To vůbec nevypadá dobře. No lidi. Takže. Pro dnešek máme hotovo. Ale příště nás čeká výprava tamhle k tomu. Koukám, že i samovi se z toho už podlomují kolena a vyrazíme teda k tý Supercelle, kde na nás čeká naše PB a pravděpodobně tam na nás čeká další zákopová válka nebo něco podobného. Bůh ví, kam nás to přenese sem, jako tentokrát. Se zrovna, jestli nás to někam přenese, nebo já asi jo, ale pravděpodobně se zase uvidíme s velkým taťkou, takže dneska to zalomíme tady a příští pokračování však vy víte kde, v hlubinách největšího pekla. Tak samé, teď ještě vstaň, ozdrav a půjdeme spát. OK, spiritualistko, tohle stalo za. Tak jo lidi, mějte se a zase příště.